Josef Hanik se narodil 6. dubna roku 1891 v Helvíkovicích v čísle popisném 99 rodičům Josefovi a Aně Hanikovým. Navštěvoval pět let obecnou školu v rodných Helvíkovicích a pak tři roky docházel do měšťanské školy v blízkém Žamberku. Ve 14 letech odjel do Vídně, aby se učil strojnímu zámečnictví. Pro nemoc však tohoto povolání musel zanechat. Nakonec se vyučil řemeslu kreičovskému u pana Václava Stejskala v Helvíkovicích v čísle popisném 35. V roce 1912 byl odveden a v říjnu nastoupil vojenskou službu. První světovou válku strávil na ruském bojišti a teprve v lednu 1919 se vrátil domů. V roku 1922 nastoupil službu u pohraniční finanční stráže v Bratislavě. V roce 1930 přesídl na polské hranice do Staré Hůty Uzborova v okrese Bardějov a roku 1933 na maďarské hranice do Těršnaku u Šach. Na Slovensku sloužil do roku 1936. V prosinci 1939 sloužil na potravní čáře v Praze a to až do svého zatčení. V roce 1939 se přestěhoval do Prahy, kde se později zúčastnil odboje ve skupině petiční výbor věrni zůstaneme. Zde působil jako zpravodaj pro Klečkovu vysílací stanici. V létě roku 1941, kdy se předpokládalo, že dojde ke změně na pozici říšského protektora pro Čechy a Moravu, poslal svoji rodinu do Helvíkovic a přestěhoval vysílací stanici do svého bytu. 27. září 1941 přiletěl do Prahy a den nato se oficiálně stal zastupujícím říjským protektorem pro protektorát Čechy a Moravu Reinhard Heydrich, prominentní nacista. Jako zastupující říjský protektor využíval politiku cukru a byče. Sociální výhody dělníkům pracujícím pro potřeby Třetí říše a zároveň brutální persekuci vůči neloajálním a nepřátelům. Téměř okamžitě začaly padat hlavy českých odbojářů. Josef Hanik kromě toho, že působil jako spravodaj pro Klečkovu vysílací stanici, rozšiřoval až do svého zatčení letáky a ilegální časopis v boji. Opatřoval úkryty a životní potřeby pro ilegální pracovníky. Ke konci září 1941 byla tato skupina vyzrazena a všichni členové zatčeni. Hanik byl zatčen 7. října 1941 při akci proti takzvanému jinonickému akcízu. Jinonický akcí byl starý dům stojící o samotě na okraji Jinonic, kde původně sídl Prvorepublikový celní úřad. Dům byl v roce 2001 zbourán, a to navzdory úzkému spojení jeho historie s domácím odbojem za protektorátu. V domě tehdy působila nekomunistická odbojová skupina, která až do roku 1941 odesílala ilegálně vysílačkou Sparta 1 tajné debeše do vojenské rádiové ústředny ve Woldinghamu u Londýna. V noci z 3. na 4. října 1941 zde došlo k tragédii. Gestapo tehdy zachytilo opakované vysílání z okolí Jinonic a podařilo se mu tuto ilegálně vysílačku zaměřit. Na lokalizované místo dorazila zatýkací komando Gestapa, které akcí zobsadilo. Následně došlo k zatčení přítomných účastníků domácího odboje. Likvidací radiostanice Sparta 1 došlo k definitivnímu přerušení radiotelegrafního kontaktu s Londýnem. Jako vzpomínku na hrdinské činy zdejších bojovníků proti nacizmu byla po válce na dům umístěna pamětní deska. Ta se jediná z tehdejšího jenonického akcízu dochovala a je přenesena do místní Sokolovny. Hanik byl vězněn na Pankráci, v Terezíně a v koncentračním táboře Mauthausen. Tábor patřil do takzvaného třetího stupně pro nepolepšitelné, jejichž návrat byl nežádoucí. Koncentrační tábor Mauthausen patřil k nejhorším nacistickým likvidačním koncentračním táborům. Vězňové byli vystaveni nelidskému zacházení. Nejhorší ovšem bylo psychické týrání a těžká fyzická práce, hlavně v kamenolomu, kde po schodech smrti 186 strmých schodech vytesaných do žuly Vězňové v kolonách vynášeli na zádech několikrát za den bez odpočinku za neustálého bytí a střelby mohutné žulové kvádry. Maudhausenu Hanik 13. března 1942 podlehl tělesným útrapám a týrání. V té době mu bylo 51 let. Za svou činnost v odboji byl později vyznamenán válečným křížem 1939 in memoriam.